Zdravím lidi, vítejte u mýho let's playe na hru Thief, kterou jsem si teďka nějakým způsobem dokázal nainstalovat a rozjet. Což je absolutně skvělý, takže jdeme na to. Já z nějakého důvodu mám občas problémy rozjet nějaký hry, ačkoliv mám dostatečně dobrý hardware, ale nevím no. V tuhle tu chvíli teda hra Thief ještě jsem nehrál, takže se uvidí, co se bude dít. Protože to bude docela zajímavý. Jinak já jsem hrál vlastně jedničku, kde jsem hrál demo verzi a byl jsem naprosto neschopný tu hru hrát, protože jsem byl malý parchant a prostě neuměl jsem. Jeho naučila jednou věc, tohle mě z toho naučila jednu věc, že dokáže dát cenu na cokoliv. A důvěra? Pokud se musíš zeptat, tak si ji nemůžeš dovolit. No. Takže tohle to byla docela dobrá hra, protože se daly věci, teda myslím jako ty předchozí díly, se daly věci řešit různě, různýma cestama a tak, takže jsem zvědavý, jestli tady z toho neudělá nějakou lineární hovadinu. Takže co tady můžu udělat? Nějaká mrtvola? Podle much teda odhaduju, že mrtvola? Stejně zasneme svíčku, ať to tady není tak roma. OK, není mrtvola, dobře. Evidentně mám ruce, tyjo, takže to je super. Většinou člověk ve hrách absorbuje předměty tím svým pohledem, což tady Gareth, což teda předpokládám, že je hrdina téhleté hry, protože byl dřív, tak on musí používat ruce na to, aby něco absorboval. Dobře. No evidentně tato hra teda, doufám, že ty věci, co kradou, budou k něčemu, že se ty prachy dají za něco utratit a nedělám to jenom kvůli nějakému imaginárnímu skóre. Každopádně, jak to tak vypadá, tak co není přitlučený, to je moje. A dost věcí tady není přitlučeno. Což právě, jak jsem teďka nedávno mluvil v naprosto retardovaném o Stargate, tak nevím, jestli jste si všimli, ale tam, co nebylo přitlučený, tak to lidi šlohli. Vždycky. Mně nenápadně. Hold E, dobře, tak otevřu okno, hádám. A ne, ještě musím mlátit do Ečka, takže super. Takže to je jedna z těch her, kde si oddělám klávesu E. Skvělý, už jsem si říkal, že bych si koupil novou klávesnici. Každopádně je to přesně jak If You. Jak to je? When you start playing Resident Evil 6, you hammer the buttons and wiggle the sticks. Sudden movements near birds will destroy. OK. Takže nespím se hejbat kolem ptáků rychle. To já bych tak zatřásil do plecí. Vajíčko! Ne. To není vajíčko. Už jsem si myslel, že tady mají pštrosa. Jaký pěkný obraz. Ochmatává obraz. Nevíš, že se má na umění koukat jenom očima a ne rukama? Aha, ja, takže takhle člověk hejbe tím a potom... a něco najdu, nějaký spínač nebo něco? Jo. To by mě zajímalo, až budou nějaký virtuální reality, kde člověk bude moct cítit ten spínač. A tady je hajzl. A lockpickování, dobře. Takže jde se na to, jak se to ovládá. Tak tohle je snad i lehčí jak Fallout. Ale v Falloutu to nebylo tak těžký, ne jako v blbým Oblivionu. To mě docela štval na otevírání lockpicku. Luna, hrdem. Mám pocit, že už mám u sebe dost věcí na to, abych docela solidně cinkal, takže... To uvidí. No, v tom zrovna nebyl žádný pták, to je o ničem. A zase další věc, to takhle osobně bych si asi nenechával věci venku. Ok, takže mám vzít luk a střelit sem asi? Ne, sem asi. A on se to hezky zvýrazní, dobrý. Abych náhodou nemohl udělat nějakou hovadinu. Tuhle tu chvíli mi to docela začíná připomínat Dark Messiah of Might and Magic, protože tam člověk taky mohl střílet provazový ty šípy.
Aaron. Aaron, of course it is. Of course it is. Care to make a little more noise next time? No. Kurva, musíš dělat tolik hluku do prdele. Jej, pracuji s tohletou. To je právě taková věc, že hodně lidí mělo rádo Garetha, když vydali původní Thief, kvůli tomu, že on byl takový správný ten správný charakter. Prostě... Hele, zase Dark Messiah of Might and Magic. Protože byl, to byl sarkastický samotář, který nesnášel lidi, takže jako naprosto ideální. Charakter reprezentující no, hráčskou komunitu v určitým ohledem. No. Každopádně v tuhle chvíli je to takový zajímavý z toho hlediska, že zatím všechno spočívá na tom, že já musím zmáčknout správnou klávesu v určitou chvíli. Takže z toho nemám pocit, že hraju hru, že mi jenom do mě něco šťouchá, říká teďka zmáčkni tohle, teďka zmáčkni tohle. Běž. To mi se líbí, jak má ty ruce, jako kdyby to, kdyby jí chtěl šáhnout na zadek. Kardi. Nahnu se tam, man. Jsem vidět, ne? Můj jam. Skvělý to, já miluju, když hra mě každou dvě vteřiny přeruší, abych nemohl hrát. To je úplně perfektní. Okay, Super. Mě neviděl. Ha. To je další věc. Já mám takových peněz. Coin purse, super. Ale další věc, to. Nevím, já mám nějaký zvláštní oči, to, který mě upozorňují na to, když je nějaká důležitá věc. Ale fakt ta svoboda pohybu je tady omezená, teda možná je to jenom díky tomu, že to je tutoriál. Bude queen. Ne, už na mě čekáš, super. No to je fakt úžasný. Bych neřekl, že je to tak super věc. Právě ona vůbec nechápe toho, o čem je být zloděj. Je o tom krást. Ne, je o tom být nenápadnej právě. V téhle hře. Aspoň tak by to mělo být. Co, Erko? Super. To je právě věc, co mi říkal vždycky můj to. Spolubydlící bývalej. Bývalej. Že já ani nepotřebuji repráky, že si dělám vlastní zvukový efekt, jak se mě. You and me out on the town? Why did we stop doing this again? Do you really need to ask? Tak. Jdu všechno krást. Wire's apartment, jo? Nůžky, to je super. To je jako fakt věc, co já bych kradl, no, kdybych byl v nějakém bytě. První věc, co to, tak by bylo otevřít čuplík a sebrat nůžky. Případně silikonové náramky, jak by tady člověk u mě mohl najít. Schválně. Evidentně mám nějakou možnost, že se můžu koukat skrz klíčové dírky, takže... Na to jsem nějak neudělal. Budeme doufat. Ta-ta-da! Hej, zase haznu svíčky. Tímhle stylem bych to chtěl fakt umět. Každý šuplík. Tohle je stejně zábavný pro nakoukání, pravděpodobně jako Fallout by byl. Takže... kradu. Teďka kradu další věc. A zasínám svíčky. Wow. To je let's play. Ink bottle, tyjo. Wow, já už musím chrastit jak kráva, tyjo. Takových věcí u sebe. Jak to tak vypadá, tak za hodinu. Jako tak za hodinu hraní, pravděpodobně v tom městě už nebude jediný cenný předmět. Někdo... Počije, no.
ale has to go somewhere, dear. No, I'm just the middleman. Besides, you're the only one watching. Every day I'm remembering. Já taky vidím. Je další to, další drcení kláves, tak jdeme na to. Ečko, lift, lift, do you even lift? Ano, zvedám. Ale větrák. Zajímavý, já jsem viděl, že tady to má být jako, kde je steampunk a magie dohromady. V této hře je svět, kde je takováhle, řekněme, situace. Akorát jsem nevěděl, že používají větráky. To je zajímavý způsob, jak řešit věci. A ty drž hubu ptáku. Nikoho nezajímá tvůj názor. Je, já jsem hrál skoro 2 minuty, tak samozřejmě teďka se musí hodit nějaká kastní. Kolik si ukradeš? Není to o tom, kolik ukradeš. Ale co ukradeš? A jak to ukradeš? Takže... musíme ukrást nějaký úžasný stone. Zdobáně, zatím mi to nepřipomíná moc starýho Thiefa. Zatím mi to fakt připomíná Dark Messiah of Might and Magic. A to včetně toho běhání po střechách, protože tam je taková pěkná mise na to. No i grafikou to vypadá docela podobně, všem tam to je hra z roku 2005 nebo 2006. Tip. Some things may hang in British balance. See if you can use the environment to an advance. Yeah, zase nemůžu ovládat. That's a lot of guards. They're definitely. Já jsem se měl koukat místo toho na ty další epizody doktora místo toho, abych hrál evidentně, protože stejně mě to ke hře prakticky nepouští. Yay. Víš, chápu, proč lidi držkovali u té, teda, co jsem četl komentáře, tak moc se zatím nelíbila. Tato úžasná hra Thief. Tak docela chápu asi proč. We can't let the Baron's guests see this thing giving out. And we can't frigging see without it. Protože mám jenom jeden, je vždycky jednu cestu v tuhle chvíli zatím a je to docela... Necítím se vůbec jako zloděj. Jenom kvůli tomu teda faktu, že tady kradu bylo všeho úplně všechno. OK, teď se cítím trochu víc jako zloděj. Před kapsář, ale teda opravdě, jestli nějaký debil nosí takhle peníženku svojí, no tak to je fakt jako idiot. No, nauč ho, jak se to... Ale tam něco svítí. OK. Nemá něco u sebe hezkýho? Nemá, škoda. Ale mince. A další mince. Movement through! Oh, come on! Jsem failnul, jo. Ve starém Thiefovi bych nefailnul. Tam bych musel bojovat a musel bych to loadnout pravděpodobně. Ale to je detail. Takže... No, v pohodě. Co ty, nemáš nějaký prachy? No, nemáš. No, nekoukejte na mě, nekoukejte na mě, nekoukejte na mě. Dobře. Water arrows. No jo, ty byly. Se líbí, jaký to má krásný teda particle efekt, jako každý správný vodní šíp by měl, že jo? A... Ano, jo. Blbej průvan, to je pravda, no. Takhle zhasne celou pochodeň, to je hodně dobrý průvan, jo. Ty gardi nejsou asi nejinteligentnější, no. Yeah, už zase, super. Tak se můžu zase koukat, jo. Oby to bylo takový lenčem, kdybych mohl hrát, že jo. To by mě zajímalo, jak ho tím omráčí, ale... OK, ona ho tím asi neomráčila. No,
pojď. I need to take him down quickly, quietly and alive. Oh. Quickly, quietly and alive, no? Nezabil jsem, já jsem takový šikovnej. Už zase nemusím ovládat hru. To je Metal Gear Solid, nebo co? He was barely older than you. You're the guard, Garrett. Wrong place, wrong time. You haven't changed, have you? Svině ho zabila, tyjo. A to byl můj nejlepší kámoš zrovna. I don't kill without thought. No, už mě sere, tyjo. Už mě sere jenom kvůli tomu, že kvůli ní jsou tam ty kascény, ty lety. Místo, abych mohl hrát, chci hrát. Není zajímalo, jestli to někdo namoduje, aby byla nahá. Určitě. No, tady jsem viděl něco se lesknout. A to byla jenom voda. To nemůžu ukrást. Můžu kouknout přes to. A klíčová dírka. Aha, takže se podrží dlouze Ečko a potom můžu takhle. Pěkně. Pick lock. If you're so eager to leave, maybe I should go first. Akorát trošku je to, už mě ser fakt teďka. Já bych měl pracovat sám. No, běž. Bych po ní nejradši něco hodil. Hele, flaška, trouble. Já to můžu hodit, já bych to po ní hodil nejradši. OK, tak tady bych ho měl nějak obejít. Aha, tudy ho neobejdu. Tak to zkusím takhle. Jo. To by mělo způsobit něco víc než jenom rozhořčení. Kdyby dostal něčím takovým, tak by pravděpodobně měl otřes mozku. Ale hold realitu. Realitu lidi neberou moc vážně. Jak? To není vůbec pravda, já tam se tam vůbec nic nedělal. Hajzo! Moc chytrej, to já po něm hodím něco. A tamhle běží kráva. Aha, tak to fakt není, co jsem chtěl udělat. Headshot. Ne, zase něco zdá. Ježíš, zase. A je hovno alarm. Come on! Já už jsem na ní útočil do prdele, ta hra vůbec není fair. OK, teďka už to prostě bude perfektní. Já tady běhnu, tohle vezmu, hodím to po něm. Přímo do palice. On si bude myslet, že to předlítlo přesně z opačného směru, než jsem to hodil. Dobrý. Mráčenej, tady byla nějaká ta krásná věc. Jo, ještě potřebuji vzít tohleto samozřejmě. A tady byla soška. Aha, to nebyla soška, to byl kus šachů. A mince, to se mi hodí. Ačkoliv nechápu, na co zase v tuhle tu chvíli bude dát, ale tady se mám dostat nahoru podle všeho. Jsem rád, jak mi ta hra vodí za ručičku, já už jsem málem udělal vlastní rozhodnutí nějaký. Jo, kurva, zničí si boty. Tak krásný. Pravdu, já jsem se bál, že se ztratím nebo něco, ale tady mám naprosto jasno, co se děje. Doufám, že ho zase zabilo pro změnu. No, fakt jsem se bál. Jdeme. Já chci hrát. I can move faster, I can climb faster. Jseš nejlepší. You can kill faster and make mistakes faster, I get it. You're not in control.
That's why I'm better. Deal with it. Jseš nejlepší. Let's just get the job done. Všichni tě milujeme. OK, ukrást, v pohodě. Jseš fakt hodně dobrá, no. A zase pro změnu. Taká scéna. Jej. A teďka to jdou ukrást, tam se nenápadně vplížej a oni si určitě nevšimnou, že zhasly tyhle ty pochodně. A teďka tady vezmu tenhle ten čudr a vložej ho do svýho mobilu. Ne? Brothers Cornelius, Aldous, present. Možná tu svíčku bych zhasnul, potom by se mě nevšimli. Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age, one of progress and industrial enlightenment. Let us begin the channeling of the primal. Sembla Nstraga Khan. Krakru plplplplpla, tak si dokážu vymyslet slova. Come on, let's go down there, this will be fun. No, we're done here. Okay, tak poprvé souhlasím s ní, abych tam šel. Are you joking? Something's not right. It's too dangerous. And you're not ready yet. You know, I'm not a kid anymore. I can do this. I'm going down there with or without you. Not without this, you're not. To je skvělý nápad. Koší, že jsi to ukradl. To vůbec nebude nějaký průser nebo něco. Ne, v klidu. Pokračuj. A ještě kopni do hlavy. Ale oni si to sami zhasli, to je teďka bych se tam proklížel a všechny omráčil nenápadně. Jsou frajeři zlodějský, ty. Ne, nehybej se. To neví, že má rozprostřít svoji váhu na té celé ploše. To jako celkově mě fascinuje ve filmech a tak. Hlavně mě to teda fascinovalo u Batmana. A to, jak prostě postílali ty lidi na led. A oni prostě šli po dvou normálně po tom ledu. Místo toho, aby si lehli a prostě se plazili po břiše. Ne, prostě fuck logic, že jo. Super, teďka to vstoupí do ní. To já se tak těším, ona určitě umře a on se bude z toho obrňovat celou hru. To bude nejlepší, protože potom aspoň se nebude bavit s dalšíma jinýma otravnýma charakterama. Doufám. Protože bych raději hrál, než se koukal na věci. Yes, you can use environment to your advantage. Myslím, že celá ta hra je o tom, že člověk má používat své okolí pro svoji výhodu, řekněme. Still generates noise. Hele, já zase nemůžu nic ovládat. No aspoň, že vidím věci z jeho pohledu, no to je aspoň takový bonus. Aspoň můžu předstírat, že hraju. Jo, dostaňte mě do města. Já bych se tam nedokázal propížit, protože nejsem úplně super zloděj nebo něco takovýho. Okay, nevím, co se teďka dělo, protože jsem nedával pozor, ale jsem rád, že ho praštil. Jdem, tlačte mě rychlejc. Hele, no už jsem nad ním a teďka z ničeho nic. Mám asi nějaké schopnosti astrální projekce, nebo co? Teďka jsem vedle nich, super. Běžte, sakra, rychlejc. No, nikoho nezajímáte, přesně. A proto bychom možná mohli jít zpátky ke hře. Jo, ten
that's not good for our bellies. No, no. To v prdele nemá kecat proti vládě, prostě jeho chyba, podle mě. Ježiši, tlačte rychlejc. Já nemám celý den. OK, mám celý den, nechci strávit celý den. Tlačíme. No, na koho mluvíš? A, jeden z dalších skvělých nápadů. Tohle byl nejlepší nápad, co jsem v téhle hře viděl teďka. Ty gardi jsou taky super chytrý. No ano. No a možná ten Garrett není zas až tak úžasný, možná všichni ostatní jsou prostě jenom blbí. No hlavně, že má ty oční stíny, jaký měla ta. Tada. OK, tak do Clock Tower. Oh, fuck you. Tamhle se něco lesklo. Já mám rád cokoliv, co je třpitivý. Informace. Lesklo se to, protože se to lesklo, nebo protože... Gear. Lidi tady nechávají dost cenných věcí a Garrett si je prostě musí narvat do kalhot, no. Co člověk může říct? Nevím, kde tady musím vlíct, tady. Ty, ono mě to nechalo udělat nějakou akci, ono to nelezlo automaticky samo od sebe, já jsem musel zvolit, že chci líst. Takže uzdravu se háčkem, dobře. A tady to mě nechalo udělat. Ale zase astrální projekce, zase cestuje moje hlava. Oddělená od těla. Yes. Další gír. Ukrajnej. Tak. Fuck off. Takže tady... V tuhle tu chvíli je to strašně lineární. Já vyloženě prostě jenom držím šipku dopředu. Ok, občas máčku mezerní, přiznávám. Ale jako nepřijde mi to nějak extrémně interaktivní, ta hra teda z toho. A... Ok, ty takedown jsou dobrý, co? To si užívám. No, že lezem nahoru. Je to zábava, to je strašná. Doufám, že tam bude aspoň nějaký barák, do kterého budu moct líst a prostě prolejzat v něm a budou tam gardi a tak. Pick a lock. Jsem mohl kouknout do té klíčové dírky, abych na, si bych náhodou neviděl něco, co to, co tam je. A. Co by mě docela zajímalo. A nemůžu se kouknout klíčovou dírkou, bych chtěl vidět, co je za těma dveřma. No. Jídlo. Hold. OK, takže držet Ečko. Jo, zase se nemusím bát, že bych musel hrát. Tak to je v pohodě. Ne, tak OK. Drtit Ečko, dobrý. Jej, astrální projekce, další. Kde je ten jewel mask? Já nevím. Okay, něco mi říká, že já ji budu muset ukrást. Ty, já jsem skočil. Jsem si jistý, jestli tudy mám jít, ale je to docela združující, že mám pocit, že jsem někde, kde
Vývojáři neočekávali, že automaticky půjdu. Jaký že šíp to je? To je normální šíp nebo co? To vypadá, že je normální šíp. Co bych ale nezabíjel, ne? To by byla blbost. A to jsem moc cool. Takže parkour, jdeme dál. Štěstí nejsem vidět, ačkoliv je bouře tady. To vezmu z druhé strany. Ta-ta-ta-ta, Garrett. No, vypadá, že tady mám možnost rozhodnout se, kudy půjdu. Wow. Hra začíná být zábavná trochu. Ps. Neserte. Dveře. Kouknu na klíčovou dírkou. Nikdo se tady neslíká, takže nevím, jestli se mi tam chce jít. Jdeme dál. Větračka. Se líbí, že na ty místa, kde se dá vyšplhat, je vždycky bílá barva, abych náhodou jsem dlouho nepřemýšlel nebo něco. Tak. Jako je to pěkná designerská volba, jako se nebudu úplně držkovat. Cože, tady není co ukrást. Soustěžovat. Takže, jdeme dál. Tady můžu běžet, protože tyhle ty nezajímám. A teďka už můžu otevírat. Ečko. Ečko. A poslední. Lockpicknu to a otevíráme. Nenápadně zasnu každou svíčku tady. Protože bude předpokládat, že to byl jenom vítr. Jak si můžete všimnout, tak pod svícnem je většinou celá tma. No, co se stalo s tou svíčkou, co? Ono! Chtěl na sebe zavolat pozornost. Ale tak dobrý, aspoň si všímají toho, že jim zhasnu svíčku před ksichtem. Jsem rád, že nejsou až tak úplně blbí. Takže teďka tady tohleto všechno ukradnu, protože to není přibitý. Jak už jsme si vysvětlili, když to není přibitý, tak je to moje. Tak. Tak si nemůžu být jistý. Si náhodou nejdu do pasti. Proto tady použiju svoji schopnost píknutí. Dobrý, v pohodě. Takže jdeme dál. Okay. Co mi říká, že bych měl jít nahoru? Protože východ bude dole. Ty vole, musím mít těch věcí, jo. Nevím, jestli si to rovedou kalohod nebo kam, ale ty jo. Teď já neopouštím. Já ukradnu každou masku a všechno. Ale moc pinka. Už to bylo. Svíčky, dobře. Další to. Ha jo, to je důležitý, že hlasitě vokalizuje to, co chce dělat a říkat. Leather opener. Vydrž, za chuť tě omráčím, neboj. Na všechny se dostane. Jo. Tak jsem říkal, na všechny se dostane. Já jsem tady pro všechny.
lepší větrák. Cože světlo, fuj. This is my way out, but once I drop down, there's no coming back. Skvěle, to je dobrý vědět. Kartáč, jo, to je zase dobrý uchylák. Teďka mě tak napadlo. OK. Tohle už bych neměl dělat, to je zlý. Drž hubu, táku. Ne, tady nikdo není. Ne, hovno si viděl. Viděl jsi úplný hovno. Tak, schválně, půjde sem. Můžu bargenout out, to by mě docela zajímalo, jak to bude vypadat. Pojď přede mě a bargenu out, to bude vrdel. Pojď. Udělej to, no tak. A s tebou není žádná sranda. Tada! No, fakt nic. A. Jo. Doufej, že se ukážu, to jo. Kouká. Ty chci ukrást, co máš u sebe, pojď. To bylo špatný. Protože se za mě stává hodně dobrý zloděj. Tady to by mělo jít taky otevřít, tam jsou věci, neškoda. To blbý zlatnictví, tyjo. O, tady věcí na ukradení. Slyším nějaký chrápání. A. Já mu pomůžu trochu spát, protože on měl problém se spánkem, takže jako takhle mu to docela pomůže, teďka bude spát o hodně díl. Ok, jsem nepotřebuji vlíst. Šuplík. Tyhle to je vyloženě jenom loot hra. Co ještě bych mohl ukrást? Hele, šuplík. Hele, další šuplík. A tady je taky šuplík. A šuplík. A hele, mince na zemi. Tohle má zámek, super. Takže, tak. Tak. A tak. Otevřít, sebrat, strhat. Pěkně. Nic. Tady endgame item. Poslední věc, ta nejdůležitější věc. Aha, ono to je zamčený, chytrý. Kdo by takový věci zamykal, i to vypadá jenom hodně to. To vypadá akorát hodně ceně. Mě zajímalo, co je tohleto a proč se tady můžu zachytit. Aha, proto se tady můžu zachytit. Takže ono by to teoreticky šlo udělat tak, abych ani neomračoval nikoho. OK, tak tady evidentně ta hra bude zábavnější z těchto těch možností, kudy člověk může opravdu chodit, protože to neomezili tak strašně, jak já jsem si myslel, že to omezej. Aspoň tak, jak to na mě působilo ze začátku. Ne, drž hubu, ptáku. Super, ještě poslední okno a bude to. Snad budu u Clock Tower už. Ačko! Jo.
Něco tady? Musím použít svůj zlodějský zrak. Nic. Kdybych mohl proběhnout, určitě tady se dá nějak naběhnout na střechu. To by divný, kdyby to nešlo. Ale bitch, to mě neuvidí. Ale hodně jste si všimli, neřešte mě vůbec. Šach. To bych chtěl, to jsem tak nedělal. Vůbec si mě nevšímejte, já tady nejsem. Jsem docela nenápadnej. Ono mě to ani nenechá víceméně spadnout z té střechy, nebo jako z těch, z toho, nevím, jak to říkat vůbec. Prostě ta hra mě vodí fakt za ručičku teďka. Clock Tower, to bude ještě 20 těch cinematek z dalších, než se tam dostanu, určitě. Nebo ne, že by to byl konec týhletý úžasný, je to konec týhletý úžasný mise. Takže dobrý, no, tak podle všeho jsem úplně nejlepší zloděj. A to je asi všechno pro dnešek z tohoto krátkého, úžasného let's playe. Pokud se vám to líbilo, tak mě dejte vědět v komentářích, protože si nejsem jistý, jak populární tato hra bude na koukání, protože v tuhletu chvíli to je akorát o tom, že kradu a kradu a kradu. A není to moc akční pro to, aby to bylo úplně zábavný, ale no, jestli se vám to líbí, no, tak můžete mě dát vědět a já budu dál natáčet tuhletu hru. Jinak zatím se mějte a nezapomeňte, že hrát je lepší, jak pracovat. Čau!